dneska mi na tom zápase, ale mě kvůli hráčům mrzí to, že jsme nebyli odměněni třema bodama. Začátek zápasu byl opatrnější, ale my jsme od začátku vlastně hráli to, co jsme si řekli, že chceme být trpěliví v kombinaci, využít mezi prostory, mezi řadama, a to se nám dařilo. Nakopla nás šance Bohemky, kde nás podržel Filip Rada. A od té doby bych řekl, že jsme byli lepším týmem. Bohužel furt ta předfinální a finální fáze, a tam jsme zbrklí, protože těch situací, kolik jsme měli převahových a v boxu, tak to je škoda to nevyužít. Dostali jsme se parádně do vedení 1-0 a samozřejmě v té chvíli to Bohemka zjednodušila. A to je ta neodměna, kterou jsme dostali, protože samozřejmě Jusuf je nadstandardní hráč a vyřešil to do toho centru parádně a trefil náběhovýho hráče, kde jsme ho neměli správně nabranýho, ale to se stane, takže z tohohle toho pohledu jsem z toho výsledku zklamaný. Na druhou stranu dneska kluci dřeli tak, jak se pracovat má. Děkuju. Teď je prostor pro otázky. Má někdo nějaké? Tak Martina, prosím. Minule jste avizoval, že možná dáte víc šancí hráčům, kteří nedostávali tolik prostoru v sezóně. Nakonec jste udělal tak jenom dvě změny. Jednak je to proto, jakým způsobem hráči pracovali, a ti, co pracovali dobře, tak hráli. A samozřejmě to bylo i zdravotním stavem, protože včera nám omarodil Dumbia, proto jsme těch změn neudělali tolik, a my za tu práci, kterou hráči odvádějí, tak prostě jsme dneska chtěli 3 body pro nás. Protože tu odměnu si kluci prostě zasloužejí, takže proto jsme do toho šli v tomhletom složení, a dneska jsem byl s tou hrou hodně spokojený. Díky. Já jsem byl samozřejmě jakoby z X stran jakoby peskovaný, a já prostě nejsem populista, já na všechny věci nahlížím realisticky a nebojím se je pojmenovat, takže pro nás se ta situace prostě jakoby nezměnila. Jo? To, pokud získáme prostě za 12 zápasů vlastně 6 bodů, tak na tom nemůžeme být jinak, ale prostě ono je to hlubší, protože ten přerod té hry. A kdo to chce vidět, tak to vidí. Prostě já tam vidím hrozně silný parametry, a na to, až dojdeme do těch 2 boxů, tak prostě si musíme chviličku počkat.